Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Onde. Vůbec nevím, o co jde. Vypadá to zase nějak něco úplně. No, uvidíme. Snová hra. Nevím. Je to, ta hra je v angličtině, ale jestli tam bude čeština, musíte se kouknout. Když možná tam není potřeba tak čeština. Vypadá to zajímavě, tak uvidíme. Véčko. No držím to, Véčko. No. Ty vole. Mačka Bčko, ty píčo jedna. Se podívám. No. Tak teď tam by Bčko, dvojité V. Thank you.
Kam jste šli? Samozřejmě zase. Zajímavá hra, i když vůbec nevím. Připomíná mi to trochu hru, já nevím už, jak se jmenoval. Tak jo, tady to asi ukončíme. Akorát mě to ukazovalo na začátku, než jsem začal nahrávat, že lepší by bylo používat gamepad, jo. Což asi tomu napovídá, že to ovládání z začátku, jak jsem měl, je prostě taky divný. Tak jo, tady to ukončím asi. Děkuji moc, že jste sledovali tohle video. Zkuste to. Ta hra se dá stáhnout zdarma. Je to zajímavá hra, i když vůbec nevím, jako částečně trochu už jsem přišel, jako co a jak, ale nevím, jako za kým, jak se, přesně, jako o co tam jde. Ale je to zajímavá hra, určitě. Pěkný zvuk, jo, pěkný grafický zpracování a takhle. Tak jo, mějte se krásně a u příštích videa, ahoj.